Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je označena hvězdičkou. Je to poslední strana slabikáře 2. Čteme a píšeme s Agátou. Začneme prvním cvičením. Pozor, změna! Přerušíte video, samostatně si přečtete zadání, samostatně si připravíte celé cvičení, až to budete mít připravené. Tak se vrátíte a pomocí interaktivních cvičení prověřím, jak jste se připravili. Přerušte video a dejte se do práce. Výborně. Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti sloupce. Připravili jste si čtení předložkových spojení a slov, která budete potřebovat při čtení následujícího cvičení. Tak a sliboval jsem prověření, připravovali jste se samostatně, tak to s rychlostí nebudu přehánět. Dvojkou. Čtěte na hlas. Do první. do třetí, do školy, s Věrkou, zrychlíme, Alex, radím. Věra. Martina. Chodím. Sestra. Spolu. Starší. Jmenuje. Hrajeme. Kamarád. Tatínek. Výborně. Tak a ještě čtení tady psacího písma. Tak tohle asi nevidíte všechno, tak to takhle zmenšíme. Tak a čteme řádky. Pozor na ty předložky. Jeden nádech. Ano, dupeme hlasem na první slabice, anebo na té předložkové vazbě. Takže nádech. Do první Alex chodím jmenuje. Do třetí radím, sestra hrajeme. Do školy Věra spolu, kamarád s Věrkou Martina starší tatínek. Výborně. Samostatně jste dokázali ano, vypracovat a připravit čtení prvního cvičení. Gratulace.